Ahoj, chtěla bych vás přivítat u dalšího mého videa. Jsem teda právě ve 27. týdnu a co tenhle týden přinesl. Nic se teda v tomhle týdnu zásadního nestalo, protože další kontroly mě čekají až tedy v závěru tohoto týdne. Taky mě v závěru tohoto týdne čeká mé první focení ve fotopromě. Moc se na to těším, jsem teda na to hrozně zvědavá, protože jsem v prvním těhotenství teda fotit jako těhotná nebyla. Chtěli jsme malou, až když se narodila, kde máme teda krásné fotky, jak malý, tak i se mnou máme společný. Takže se teda na tohle focení moc těším a uvidíme teda jak to dopadne, ale tak očekávám, že budou krásné fotky a těším se, že teda budeme mít něco na památku. A jak jsem pokročila s výbavičkou, když jsem teďko měla více času, tak moc jsem teda toho nenakoupila do výbavičky, protože se nám blíží zima a nastalo takový podzimní období. A pořizovala jsem teda spíše oblečení a botky pro dceru, aby nám teda ten podzim a zimu nezmrzla. Teď nám z toho hodně vyrostla, takže většina nákupů teda směřovala pro ní. Jediné teda, co jsem objednala, byly látkové plínky, protože už jsem teda v nějakém článku zmiňovala, že bych chtěla zkusit kombinaci jednorázových a látkových plen. Při tom přebalování, takže jsem si objednala svrchní kalhotky a potom jsem zkusila teda objednat i kalhotky all in one, což jsou teda svrchní kalhotky, které mají zabudovanou i nebo našitou i vlastně plínku, takže už by se tam jakoby nic nemělo vkládat. Takže jsem na ně zvědavá, až přijdou. Objednala jsem krásný vzory těch svrchních kalhotek, takže jsem zvědavá, co přijde, jestli to bude dobrý materiál a jestli nám teda poslouží a splní moji představu o tom přebalování. Tak a v článku už jsem se zmiňovala, že teda asi nastala taková vhodná doba na to prozradit, v jaké té výbavičce nebo v jaké barvičce tu výbavičku pořizujeme. Tak zůstáváme teda u holčičích barviček, protože teda nám paní doktorka už po druhé teda potvrdila holčičku. První, kdy se zmínila teda o pohlaví, bylo na screeningu ve 20. týdnu, ale protože bylo miminko tak jako zvláštně natočené, tak říkala, že si není úplně 100% jistá, že by to měla být holčička, že to vypadalo jako holčička, ale že tam ještě může něco schovávat. Takže při tom ultrazvuku, co byl minulé, tak jsem se teda ptala a opravdu říkala, že teda tam je holčička, sama jsem to teda viděla na ultrazvuku, takže doufám, že na porodním sále nebudeme mít nějaké překvapení, ale myslím si, že teda už zůstaneme u té holčičky. Takže jsem určitě za to ráda, hlavně aby teda byla zdravá, což je asi nejdůležitější. Potom po těch všech peripetích, co teda v těhotenství zažíváme, takže doufám, že bude všechno v pořádku, nebo že ona bude v pořádku. To, že to bude holčička druhá, mi teda vůbec nevadí, tak ve skrytu duše jsem si tu holčičku ještě jednu přála. Vzhledem k tomu, že mám teda spoustu oblečení po dceři schovaných, tak je to takový výhodnější.
Ale určitě jsem přemýšlela, jaký by to bylo, kdyby to byl kluk. Jaký by byl rozdíl mezi tou výchovou té holčičky a toho kluka a jaký ty kluci jsou. Ale tak zůstanu jenom spíš u toho přemýšlení a zůstanu u toho pohledu, co mám od kamarády, který mají kluka. A budeme se teda těšit na holčičku. Co zatím teda bojujeme, je výběr jména. To správné jméno nějak nemůžeme vybrat. Už jsme zkoušeli různé metody, tak zatím jsme neobjevili jméno, který by mě teda oslovilo a zaujalo. No, dcera teda každý den chodí s nějakým návrhem o tom jménu, jak by se mohla naše holčička jmenovat. Většinou vymýšlí jména, které teda neexistují. A nebo jsou to jména nějakých princeznek nebo pohádkových postav. A nebo přijde se jménem nějaké holčičky, se kterou si zrovna ve školce hrála. Takže taky není úplně, že by se jí teda nějaký jméno líbilo. Ale tak máme zatím ještě chviličku času, tak doufám, že teda nějaké to správné vybereme. A já se teda budu těšit na příští týden, kde vám teda povím, jak dopadlo focení a jak nám dopadly další kontroly, které nás budou čekat. Tak mějte se hezky a zase příští týden.